Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Zero, vítám vás u dalšího videa. Dopředu se chci omluvit, jestli bude slyšet maliličko hučení. Každopádně, protože už začíná být docela fakt vedro, takže mám tady svůj provizorní takhle větráček. Takže to je případný hučení, takže to omluvte. A v dnešním videu se podíváme a detailně si recenzujeme devítkovýho Joha. Předchůdce, pravděpodobně teďka jako jedný z nejzajímavějších desítek ve hře. A to nejzajímavější devítka ve hře. Tenhle tank rozdělil jako celou blitz scénu na dva tábory. Jeden tábor, jako jednomu táboru se ten tank protiví a druhému táboru se ten tank protiví. A já jsem podle mě jediný člověk na této planetě, který mu tím, jak ten tank vypadá, přijde extrémně zajímavý a fakt se mi jako... A nevím, jestli se to dá říct, že se mi úplně líbí, ale asi jo, jako... Líbí se mi rozhodně mnohem víc než ta desítka, která je za mě fakt jako ugly. V tomhletom videjku si detailně o tom tanku popovídáme, řekneme se něco o jeho dělech, což je rozhodně jedna z nejzajímavějších, ne-li nejzajímavější součást tady toho tanku. Detailně se podíváme na jeho armor, který je docela zajímavý, hlavně tím armor profilem, respektive tím profilem té věže. A řekneme si něco o vybavení, o zásobách atd. A podíváme se na... dva replaye, který mám pro vás ready, a potom si zahrajeme dvě naživo zahrané bitvy. Takže dohromady tady budeme mít 4 gameplay bitvy v tomhletom videjku. Takže se pohodlně usaďte, jděte si pro něco dobrýho, protože tohleto videjku bude asi trošku delší, a jdeme na to. Takže devítkový Joh v Tech 3 se nachází samozřejmě po té osmičce, která overall není podle mě vůbec špatná. Co se týče děl, tenhle ten tank, když tady se nějak jako dostanete přes tady to stokový dělo, doporučuji ten tank nehrát stokovej, prostě našetřit frýčka, v dnešní době našetřit frýčka není vůbec nic těžkýho, nebo odehrát max 3-4 bitvy s 5 násobkem a budete mít minimálně to povídělo. A tenhle ten tank má dva topový autoloadry. Jeden ten zásobník, tak je tady ta 105, což je 3 ranka. Druhá je tady 120, což je ona teďka docela jakože hodně řešená dvouranka. Rozdíl mezi tady těma dělama je ten, že tříranka má lepší pene a lepší gun handling. A to je všechno. Dvouranka má lepší DPMko a hlavně je to prostě ta dvouranka s interklipem 1,7 vteřiny. Takže vy jste schopný na jakýkoliv tank, na který najedete, pokud ho dvakrát probijete, mu dát do 2 sekundy 900 damage. Což na ten stejný damage u té tříranky, která má 3x300 alfu, což je mimochodem menší alfa, než má ta osmička, což je takový... Je to pravděpodobně balance faktor, aby obě ty děla měly stejný burst, tak potřebujete... O 5,2 sekundy, protože máte 2,6 interklip. To znamená, že tady na té devítce neexistuje jediný důvod, proč by někdo měl hrát tu tříranku. U toho Joha, desítkovýho, tam už to je rozhodně diskutabilní, protože desítkový Joh prostě má hodně, jako trochu si říct, docela OP dvouranku, ale ta tříranka, která je... Prostě ne tak dobrý dělo na ten damage dealing už jenom z toho principu, že dát stejný damage vám trvá 4x deal, 3x deal třeba, ale na tom desítkovém Johovi máte na té třírance o 500 víc DPMka a máte fakt jako hodně rychlej ten reload. Takže na té desítce je rozhodně diskutabilní a tam už se dá prostě namítat, že ta tříranka má jako význam, rozhodně má, já jsem teda rozhodně zastánce, že ten tank je tak OP s tou dvourankou. Ta tříranka je taky zajímavá, hrál jsem s ní pár her, uvidíte s ní potom v recenzi na tu desítku nějaký bitvy. No to je jedno, prostě na té devítce opravdu doporučuju a opravdu voste tu dvouranku. Za prvý se naučíte přemýšlet s těma dvěma nábojema, bude se vám to pak hodit na tu desítku.
Ale jinak hlavně prostě fakt ta tříranka nemá absolutně žádný smysl. Už jenom z toho důvodu, že vy se musíte víc snažit dát ten damage, už jenom z toho základu, že musíte trefit 3 místo 2. A 2 je méně než 3. Takže tak, co se týče pohyblivosti tohoto stroje, tak máte maximálku 32, což není vůbec jako nějaký rychlý. Couváte 12, takže vaše pohyblivost je docela výrazně nižší než u té osmičky. Ještě co se týče těch děl, tak zapomněl jsem zmínit elevaci gun depresi. U obou děl to je 18.8. 8 stupňů deprese vám stačí. Kdyby měl 10, tak by to bylo jako o něco lepší. Desítkový Jožin má 10 a je to jako poznat, ale těch 8 stupňů stačí. Co dál nějak jako zajímavého k tomu tanku by jsem vám pověděl. O playstylu si potom popovídáme v bitvách. Hodnoty penetrací a damage, to si když tak můžete přečíst sami. Nebo spíš si myslím, jako, že už to hlavně všichni máte najetý, takže se asi můžeme podívat na ten armor. Ten stroj, díky tomu, že vypadá tak, jak vypadá, tak má tu věž zepředu hrozně úzkou a máte jako hrozně málo místa, kam vlastně střílet. Celá tady ta část, to je prostě autobounce, tam jsou šílený úhly, vidíte ty nominální hodnoty vlevo nahoře, to je prostě 400-350 mm. Co je slabina toho tanku, tak je tady ten upper tý věže, který má jenom 45, když jste malinko nad tím johem, tak tohleto probíjet je velmi jednoduchý a máte docela velkou kopulku, která se dá trefit. Ale to jde docela jednoduše counterovat tím, že jak je ta věž oscilační, tak prostě a jednoduše zvednete dělo a ty kupulky se vám sklopí, ještě když třeba to dělo trošku takhle natočíte, abyste tím dělem kryli ten weak spot. A pak si musíte dát pozor, aby vás neprobíjeli animaci sem takhle dolů, ale i tady máte jako velký úhel, leda, že byste to zvedli fakt jako až úplně moc nahoru, což je pak samozřejmě tady vás probijou. Takže je třeba vychytat, je potřeba se naučit ten úhel, kam to dělo zvedat, ale je to docela efektivní jako counterování toho weak spotu. Co se týče armoru na předku, tak tady je 170, ale jako jsou tu velký úhly a je to takový hodně zaoblen a z vlastní zkušenosti jako dokážu naprosto s klidným srdcem říct, že tu trolí jako prase ten tank. Samozřejmě jde to probít, když potkáte devítkovýho joha, tak mu chcete střílet co nejvíc na prostředek takhle sem, protože tady to není zas tak naúhlovan a oni tady ty úhly pak jako začínají být fakt velký, takže stačí jenom malinko se ustřelit a už to bouncuje, protože tady se dostáváme easily, prostě tady je 300, skok tady pak 500, protože velikánský úhly, takže sem doprostřed a dávajte se pozor, nebo to můžete i využívat, máte hodně široký pásy a na boku 60 mm, ale s těma pásama tak dokážete, když se nějak vyglujete, sidescrapujete opatrně, protože nemáte jako fakt moc toho armoru, ale můžete těma pásama baitit výborně rány a občas i do toho sidescrapu jako to funguje jako nespolehlivě, ale to je jenom takový můj osobní, čeho jsem si všiml. Ináč bok je velký papír, bacha na hečka, protože tady je úplně krásná plocha, kam se vykrsema a hešfávama a tak se dáte farmit prostě za 5 kila každých 6 nebo 7 sekund, o zadní části ani nemluvím a je to opravdu, ten tank je o armoru jenom na předku. U té věže si taky musíte dávat pozor, tím jak jí máte hodně protáhlou, tak když koukáte třeba takhle do boku, může se vám klidně stát, už se mi to stalo, že jsem prostě stál, byl jsem schovaný před tankem, který stál přede mnou. Neuvědomil jsem si tohle, podíval jsem se do strany a vykoukla mi takhle část věže, takže na to je potřeba si dávat určitě bacha. A ještě jsem nezmínil Haldown Gaming s tímhletím tankem, a to 8 stupňů deprese, takže takhle je to, když píkujete. Ten vršek pak jako v podstatě je neprobitelný, vy když pak takhle jenom stačí trošičku zvednout dělo a budete jako spolehlivě bouncovat. Ten tank, co jsem ještě jako nezmínil, a což je rozhodně jako důležitá věc, tak je to, že absolutně nemá DPM. Já vím, že zásobníky nebo u zásobníků se DPM neřeší, ale nabíjet 26 sekund na 900 damage je prostě šíleně moc. S tou třírankou, tak sice nabíjete s kalibrovkama, který tam mám necelých 23, ale máte ještě těch přes 5 sekund interclip.
Takže prostě i s tím vyprázdněním toho zásobníku, i s tím nabitím se na té tří rance dostáváte na nějakých 27-28, na té dvou rance v podstatě taky. A v moment, kdy vy máte bitvu, která trvá minutu a půl, nebo dvě minuty, z toho vy se minutu dostáváte na pozici, tak fakt se mi stalo, že já jsem nestihl nabít ani druhý zásobník a prostě si pro mě dojeli. Takže tenhle ten tank je bohužel docela dost závislý na týmu, ačkoliv díky té dvourance, a je to neskutečný damage dealer, prostě takhle, 900 damage, zajedete znova a je to prostě úplně, má to jako svoje rozhodně výhody, ale ten šíleně dlouhý reload ten tank zabíjí a myslím, jakože ten tank je rozhodně dobrý, je hrozně zajímavý, ale to DPMko vás strašně často bude potápět. No, uvidíme pravděpodobně v replayích. Tak, co se týče vybavení, tak samozřejmě kalibrovky s kalibrovkama, máte pěkný hity přes 350, což je fajn proti desítkovým heavinám, můžete mlátit i E7 vedle děla, což je fajn. A pak oba sloty na chování děla, protože chování děla jak u té devítky, tak u té desítky na té dvourance je opravdu trash. Na té desítce, tak to chování děla na té třírance je úplně famózní. Na tom, na té devíce jsem tu tříranku zkoušel jednu bitvu a bylo mi jasný, že prostě to dělo není ta cesta, ale tam je ten handling taky, myslím, lepší, jo. Ale mám tady právě oba sloty, protože máte velký kruh, hodně se rozměřujete, takže tak. Obranný systém, protože dostáváte munici takhle do boku, takže to trošku to counteruje a do kopulky dostáváte velitele do předku drivera, takže proto. Zdokonalenou montáž, nástroje, pak samozřejmě optika. Akcelerátor, prvotřídní doplňky. Munice, takovýhle setup, myslím si, že mi to vyhovuje. Zásoby, univerzální setup, velká kola, velký palivo, ochranná sada, double opravy a zvýšený výkon motoru. Takže tak, takže tohle to by bylo takový kecací část o tom Juhovi. A teďka se podíváme teda na ty obě bitvy. Nelekněte se, já jsem docela se divím, že si od teďka replay pamatuje grafické nastavení, jako na kterým byla ta bitva zahraná, protože tohle bylo v moment, koukám, kdy já jsem ještě neměl vychytaný to nastavení, aby se mi nepřehříval iPad a neměl jsem tam HD detaily, ale to je asi jedno. A nebo tam jsou HD, to je, mám tam HD, cože, no to je jedno. Každopádně doly. Na dolech s dvou rankou, jak s devítkou, tak s desítkou, oni jsou ty tanky gameplayem hodně podobný, takže proto já ho hodně přirovnávám i k té desítce, ať se pak můžeme věnovat třeba víc na ty bitvy jako takový, než na tu teorii u té desítky. Doly, tady tenhle růžek je úplně skvělej, protože vy tady díky tomu šíleně rychlému interclipu, viděli jste, že za prostě takhle rychle 800 damage, to jako nic. To jako žádný jiný tank, pokud nejste Dead Stara nebo prase, nebo TDčko, který dá nějaký hečko, tak prostě jako neudělá. A na tomhle růžku jste schopni si odchytnout heviny, který jedou k vám, dát jim dvě zajet a mezi tím, co k vám jedou, tak stíháte třeba přebít. Anebo si tam spotnete TDčko, nekouká na vás, anebo i klidně jo, to je v podstatě jedno, dáte mu jednu třeba track, druhou, zajedete. A je to úplně skvělý. Co všem není skvělý, tak to, co se mi stalo právě teďka, vy musíte proměňovat. Každá rána, kterou neproměníte, bouncnete, misnete, která ghostchillne, před kterou vám najede teammate, tak vás strašně bolí, protože vy nabíjete hrozně dlouho, vy nabíjete prostě 26 sekund na to, abyste dali 900 damage. A pokud třeba jednu, nedej bože, dvě rány misnete, tak jste opravdu zabili půl minuty úplně zbytečně. A je to velký problém, takže preciznost a efektivita střelby jsou u těch dvou ranek opravdu hodně, hodně, hodně důležitý. Já tady zatím hraju docela pasivně, nemám tady tak nějak jako nic moc co dělat, čekám v podstatě na to, až nepřítel udělá nějakou chybu, což to káčko tam udělalo, dal jsem mu dvě a zároveň se furt kontroluju. To fávo, protože kdyby na nás spadlo, mohlo by mě hešovat, mohlo by to být fakt nepříjemný. Tady bohužel jsme se nějak s tím kranem nedohodli, on mi tam vyjel. Naštěstí ta IS-4 jako na zavolanou,
mi to tam vycouvala, takže jsem mu tam hodil dvě rány a už teďka sedím na 3000 damagech. Jo, nula tady do nás E5, což byl docela pepega play, protože ten krán měl nabitou jednu, takže ho dopl, takže E5 úplně zadarmo. No a já teďka mám už jenom 7 sekund do reloadu, takže samozřejmě pomůžu tomu kránovi. V této situaci je ta dvouranka hrozně super, že vy jste schopný, dobře dopínat tanky. V tuto chvíli, díky tomu, že to dělo má 450 alfu, tak já jsem s troškou štěstí schopnej zabít to káčko a tu S4, což jsou 2 killy do 2 sekund. A je to jako fakt jako docela fajn věc, což přesně dělám. Zabijím tady to káčko a bohužel jsem neměl ránu na tu S4, tak jsem se rozhodl tady střílet tu sedmici, mířil jsem mu vedle děla. Bohužel jsem to zamířil nakonec stejně špatně, takže z tohohle klipu byl jenom ten kill. Ale to nějak vůbec nevadí, já teďka jsem přemýšlel, jako jak to mám zahrát, kam mám jet. Říkal jsem si, že tamhle je ten foch, tak si říkám, OK, dojedu si pro fošíka. Jede tady se mnou jenom ta IS-7. Tady je vidět, že ten tank jako opravdu není nějaký rychlik, jako spíš naopak, já bych řekl, že ten tank jako fakt pomalej, hodně pomalej. Ale je to prostě jako, co s tím uděláme, no, dá se na to zvyknout. Ale nebo takhle, ta devítka je rozhodně pomalejší než ta desítka, ta desítka je rozhodně obratnější. A právě proto ta devítka docela omrzí. Jako ta, i ta desítka má bohužel jakože tím, jak... No takhle, i ta desítka má, ten desítkový joch má bohužel docela potenciál na to, že omrzí. Protože ty tanky nejsou jako moc agilní a ten gameplay je takovej dost monotónní. Ale díky tomu aspektu těch dvou ranek jsou právě jakože strašně zajímavý na hraní a minimálně nějakou dobu to tak bude. No, společně s tím mým týmem jsme tady přejeli ten hill, sežral jsem se kill na focha a na to fávo. A tady tu bitvu zakončuju Emendem, 400 damage, 1500 base expu, nebyl to žádný úplný zázrak, s tím tankem jsem myslím měl jenom dvě přes 5000 bitvy a obě to byly prohry a obě to mohly být hrozně dobrý bitvy, ale prostě jsem neměl přes, jako to DPM, to byl vždycky ten problém. Takže tady ty bitvy budou jako spíš jenom taková názorná ukázka. Myslím si, že zrovna tahle ta bitva je ta přes těch 5000, ale nejsem si úplně jistý, nebudu spoilovat, podíváme se na ní. Je to rok field desítkový matchmaking, mají hrozně moc HPček, mají dvě E-stovky, mají E75 a E7, což je hrozně super. Ale vy nemáte to DPMko, abyste ty HPčka mohli farmit. Takže tenhle ten tank paradoxně vydělává na tom, když máte pasivní tým a nechávají vás prostě přebíjet. Když vaši prostě jedou rovně a ta bitva fakt za minutu a půl skončí, tak z toho nemůžete mít dobrou hru. Ani průměrnou hru, to prostě fakt dáte maximálně dva zásobníky, což je 2000 damage, což je jako, což není úplně mnoho. Tak já tady jedu samozřejmě doleva, můj tým teda hraje se mnou, což je fajn, a zkouším tady, jestli nebudu mít ránu na tu shitbarnu, což mám, takže jedna rána track, on než se vzpamatoval, než našel opravy, měl druhou ránu a tohle je přesně důvod, proč tu dvou ránku hrajte na obou, i na devíce a desíce. Protože jste schopný udělat tohleto. To ty tří ranky prostě neumí. Jo, na tý desítce ta tří ranka má skvělou pené, skvělý handling, pok DPMko na zásobník. Ale prostě, vy fakt jste schopný, a minimálně na tom tači to opravdu tak funguje. V 99% případů, vy když s tou dvou rankou si na první ránu treknete enemáka, tak on, než se prostě opraví, tak máte nabitou druhou. A i úplně skvělý je vychytat, třeba tracknout si ho, počkat, až se opraví a tracknout ho znova, takže máte easily double track, o tomhle přesně mluvím. Tady jsem, bohužel, ta rána úplně neslítla tam, kam jsem potřeboval, jinak by to byl ten kýžený double track, ale tohle je prostě síla těch dvou ranek. Nebo přesně takhle, krosuje vám tank, kdybych měl tu tří ranku, tak bych do té S-stovky stihl dát taky jenom dvě rány, ale v podstatě jenom dvě třetiny alfy, co bych dal těma dvourama, těma dvěma ránama s tou tří rankou. Tady taky prostě KPFko 1, 2 a díky tomu, že jsem byl schopen dát ten damage tak hrozně rychle, tak ten damage mám s tou tří rankou, tu KPFko by mi zajelo a já bych ho nemohl střílet.
o tomhle ty tanky jsou, dle mého teda názoru, o tomhle ty tanky jsou a jakmile se naučíte nějak prostě přemýšlet nad těma dvouranýma zásobníkama, tak to je strašně strong. Já tady stojím mezi tím hrozně na openu, tady jsem bohužel zkazil ránu a uvědomil jsem si to, už tady po mně střílí, dostal jsem i nějaký damage, takže já to teďka backuju, naštěstí tady je ten kámen, který mě kryje před tou E-stovkou, takže já tady zvládnu couvat, zároveň se furt snažím koukat čelem na to KPFko, kdyby náhodou se na mě podívalo, tak ať nemá prostě obrovitánskou plochu na boku věže, ale jenom prostě ten předek, který minimálně, na který musí hodně mířit. No a E-stovku tady trackuju, dávám mu double track, dvě rány. A taky si všimněte, jak s tím tankem fakt jako rychle přibývá damage. Už mám teďka 3500 a prohráváme. A teďka jsem se dostal do takový svízelný pozice, kdy u Kepu je ta E7, která kdykoliv si prostě pro mě může dojet a já ji neustřílim, protože nemám DPM. Takže já se teďka modlím, že to animáci budou hrát pasivně a prostě nenajedou na vás, protože to je váš konec. Jakmile vás opustí teammate nebo prostě ani nemusí, můžou klidně na vás animáci jako najet na vás, a, ale prostě pokud na vás najedou dva tanky, tak vy se nemáte jak bránit. Tady krásně, jsme se sekali tu E75, já jsem jí dal dvě rány, tým jí dopl, takže už tady mám 4500, bohužel prohrávám a teďka, je to 2v4. A my máme už jenom to desítkovýho jo, a oni mají ještě furt tu tunku těch E100, E7 a KPFko. A tady mě bohužel ta E7 trefila, což byla velikánská škoda. Já mám teda nabito, ale nemám na nikoho ránu. A můj plán je teďka ujet. Musím ujet a pravděpodobně zvolím ujet sem takhle někam do rohu. Což taky dělám. Ale je teďka velmi pravděpodobný, že tady někde najdu nějakýho enemáka. Jede tady KPFko na toho našeho joha a já si říkám, ty kráso, já bych na něj mohl mít ránu. A ono nejede na toho našeho joha, ale na mě. A já jsem mu dal ránu. A teďka jsem si na tom streamu, kdy jsem to hrál, bitva samozřejmě hrána na streamu. Choďte na stream, a takovýhle bitvy vidíte live, je vždycky. Nevím, lidi to baví, takže. Tady jsem přemýšlel, nabít si, nenabít si, ale řekl jsem si, já si nechám tu ránu, píknu tadyhle ten růžek, ten kámen, a pokud tam nic nebude, přebiju si. Ale kdyby tam něco bylo, tak chci mít nabito. Takže jsem si nechal tu ránu a objevila se tady E-stovka, do kterými vyšel snapshot, takže tadyhle, takovýhle jako přemýšlení se s tím tankem musíte naučit a tím pádem už mám 2 kily, 5700 damage a já jsem si říkal, no mně to je jasně, ta E7 najíždí ze zad. Což se opravdu bohužel stalo. A já mám 495 HPček. On má 460 alfu. A samozřejmě, že mě zabije, že jo. Takže tahle ta bitva bohužel tady končím. Ještě by tady byly HPčka asi nějaký, ale bitva pěkná, byla to druhá třída. No. Každopádně, ukázka toho tanku, myslím si, že je velmi dobrá. Taková jako docela důležitá strategie tak je hrát ten tank pasivně. Tím, že nemáte to DPMko, musíte se snažit využívat tým, musíte se snažit tu bitvu co nejvíc natahovat, abyste měli prostě možnost přebíjet. Protože jinak nemáte šanci to stihnout. Pokusím se tady vymoskovat nějaký dvě pěkný bitvy, který by třeba možná se mohli povíst tak jako s tím osmičkovým johem v té včerejší recenzi a uvidíme, jestli se nám s nudličkou zadaří. Tak, fňaust. Tak, oni nemají joha, mají devítkový joha. No, mají desítkový joha. No, já bych rozhodně zvolil levou. Tak, náš joch to pinguje taky, takže super, pojedem sem spolu. A let's go. Pojedu pravděpodobně sem, takhle sem, na to silo, protože tam mi bude vidět v podstatě jenom tureta. A zkusím si najít nějaký tank, buď nějaký TDčko, který tam bude čupě, nebo nějaká heavena, která tam bude crossovat. A škoda, že jsem tady neměl přemířený, jak tady je vidět ten kruh, vidíte, jak je obrovský ten kruh za tom, při tom pohybu, opravdu hrozně huge. Takže na to je třeba si dát bacha.
snapshoty za plný jízdy je zbytečně zkoušet, akorát si tím připravíte o čas a o rány, a tady prostě takovýhle rány krci prostě bolí, no. Ale měl jsem si to nechat malinko víc dotáhnout. Já jsem měl strach, aby ten JT nestihl zareagovat a nedal mi nějaký damage. Hele, devítkovej joch, který střílí Hčka. JT dropl dolů. To je podle mě jako dobrá situace pro nás. Možná není. Oni mají dva jachty, kdy, ale jedna rána, tak track a prostě tohle to je přesně síla dvou johů. Dva johové, oba dvou ranky, devítkovej jacht Tigr umřel za v podstatě dvě vteřiny. Četa dvou johů, mám to vyzkoušený, hráli jsme samozřejmě s panem Vojtěchem Novákem, dva johy a je opravdu zajímavý hrát kombo joha s dvou rankou a s tří rankou v četě, protože to DPM po té tří ranky krásně kompenzuje tu absenci DPM u té dvou ranky a krásně se ty děla doplňujou. A ten, jako tenhle ten tank do čety je opravdu jako můžu jenom doporučit. Tak tady zkusím, já mám hrozný strach. Tak teďka je to prase vystřelený, takže aspoň se nevystřelil do mě. Doměřím si, no tohle přesně ten troll spodek, o kterém mluvím. Vy si to můžete i zamířit dobře, ale stačí, když ta rána malinko odletí jinam, než míříte, a díky těm úhlům to už bouncuje. A někdy docela jako fakt spolehlivě, už jsem s tímhletím tankem měl třeba 3000 nabouncováno v desítkovém matchmakingu. 102 000 prostě do podvozku. Tak, ten joch teďka blokuje to jacht Tigra, ale já bych se hodilo fokusnout to jacht Tigra kvůli killu, ale kit. Tak, teďka nabijím, mám 2-4. Vidí se 400, a ten náš joch přebíjí, prase tady je, já si... Teďka prostě, vždycky když nabíjete ten klip, tak se můžete vzít a jít si udělat třeba kafe, protože to fakt trvá tak hrozně dlouho, ještě 7 vteřin, ještě hrozně dlouho. Tak, opatrně si to píknu. Devítkovej je hore, JT mrtvej, super. No, o téhle ráně se nebudeme bojit, o té první, já se za prvý sakl, za druhý tohle je přesně ten, ale jo, jakoby Lincoln CZ měl prostě lepší armor. I to, že jsem umřel, tak je v podstatě pro tohleto review hrozně jako fajn, protože tady byla vidět ukázka, jak armor toho devítkovýho joha dokáže trolit, tohle byl 352mm heat, takže... pro účely ukázky armoru tady ta bitva dobrá. Ten devítkovej joch, který teda celou doteď jako střílel Hčka, tak přestal střílet Hčka a sesekává nám celý tým. Ale tady to už kluci dohrajou to naše pogeto s tím Jožinem. To je jenom otázkou času. S tímhletím tankem je to takový hodně o RNG, jak samozřejmě taky je hrozná bolest, když vás trojí RNG jako takový, dáváte třeba low roll, nebo fakt prostě misujete totální nesmysly. Tenhle ten tank je celkově jako docela hodně RNG based, jak ze strany vás, jakožto hráče toho tanku, tak ze strany nepřítele, jakožto, který hraje proti tomu tanku, protože opravdu probíje tenhle ten tank někdy je čistě jenom o RNG a o ničem jiném. Takže tak, takže tato bitva nebyla teda úplně 10 z 10, rychle na ní kouknem, bylo tam 2400 damage, což není nějak úplně super, já jsem rád, že na tom tanku mám přes 3000 průměr. Je to právě docela těžký s tím tankem mít konstantně dobrý bitvy v tomhletom, v této době, kdy fakt bitvy trvají do 2 minut. Třeba 20-30 bitev trvá do 2 minut a nemít DPMko je prostě problém. Tak, loadneme druhou bitvu, doufám, že už bude trošičku lepší. Ale tohle je krásný matchmaking a krásná mapa. Takže samozřejmě pojedem doleva. Můžu hrát krásně Haldown v dělíku. A jsem top tier proti osmičkám. Proti osmičkám jste opravdu kladivo. Osmičkový metka mají ten tank docela problém probíjet. Je vždycky hrozně vtipný, jak ty osmičky, nebo celkově. Třeba
na vás najede enemák a vy jenom vidíte, jak takhle hledá tím dělem, kam vás probít, a mezi tím, co on hledá, kam vás probít, tak vy mu dáte dvě rány, zajedete si a dopadá to tak, že vás bounce, nebo vám nedá ani ránu, nebo vám dá max jednu, ale vy mu dáte dvě za devět se v součtu. A o tomhle tato mašina je. Tak to CDCčko nám asi nebudu moct, ačkoliv by to bylo hrozně super. Ale já mám takový pocit, že to CDCčko pojede dopředu. Asi ne, že? OK. Ah, pardon, alergie jsou nepříjemná záležitost. Tak, já mám trošku takový nepříjemný pocit, nevím, co to je za novou metu, poslední třeba měsíc, ale jezdí se do města. Yeah. Tak oni jenom to hrajou fest pasivně. No to, tak vyřešíme tady Emila. Jedna rána, druhá rána, tak, Emil nemůže vůbec nic. Je to strašný counter na Emily a vlastně devítkový i osmičkový Emily. Protože oni mají dlouhý interclip, v podstatě jednu ránu nabijou dvakrát, jednu ránu nabít dvakrát díl než vy, jako celý zásobník, co se týče interclipu, takže jako to je rozhodně zajímavý, tak hele. Veze 120. Já toho Emila, ale já ho asi rozhýtím radši pro jistotu. Jako ten Emil je docela naivní. To, tenhle ten souboj nemůže nikdy vyhrát. Hele, tady je Imperturbable. Já si pro Imperturbable teda s dovolením dojedu, protože to je free 900 damage. Je hrozně fajn, když s tou dvou rankou se vám podaří rollnout třeba za 1100, přes 1100 na ty dvě rány. Mně se to povedlo zatím jednou, myslím jenom. A taky, aha, Imperturbable to mi teda dropnul dolů a zabil nám Tyriona. Tyrione, ne. Tak, jedna, 522 krásnej roll, 922 soustřel, to je docela pok, a ta lorka ho doklepe, nedoklepe, ta teď nám nabíjí a nabíjíme reálně podobně dlouho, takže si s tím SHčkem musí poradit někdo jiný, já na něj teď kašlu a jedu boinknout tady třeba tu IS-3 dvěma vražednýma ránama. Tak, čistě náhodou teoreticky. I tried, nevadí. Myslel jsem, že to hečko probije, neprobilo. Asi moc velký úhel a špatná normalizace hé nábojů. Hold. Udělali si a teďka prostě nabijím strašně dlouho. Hele, vafla. No, já teďka se budu snažit tak faceovat čelně. Zapomněl jsem úplně zmínit, teďka mi to došlo, úplně jsem zapomněl zmínit mechaniku pásu, který má tadyhle tenhle ten tank. Já to jenom vysvětlím takhle slovně, už určitě všichni víte, o co se jedná. Jak nechám si tu ránu na tu wafle, která tady někde bude. Vy pokud dostanete detrek, pokud vám zničí pás, tak na rozdíl od ostatních tanků, který se nejsou schopni hýbat, tak ta devítka a desítka má speciální feature, že po detreknutí tak můžete couvat rychlostí 4 km za hodinu. V podstatě nejdete permatreknout, protože vždycky, když jste treklí, tak můžete couvat. A je to vlastnost, která vzbudila jako hrozný rozruch, když to oznámil, že ježišmarja, to budou druhý rakety na Sheridanově. A ono to tak není. Reálně docela málo kdy to fakt v praxi využijete, že prostě vás treknou tak blbě a jenom díky tomu jste schopni zajet a nedostat damage. Ale jako funguje to. A je to rozhodně zajímavá vlastnost. Jinak 4000 damage tady, 1100 base expu, perfektní efektivita střelby, tak to má vypadat. Rozhodně, jo, tady to je čas zaměření, to je z nějaký důvodu je tady čas zaměření, ale tady by měl být text prostě nějakým způsobem prostě maximálka. Já přemýšlím, jestli to mám nějak ukázat v praxi, protože ale pravděpodobně všichni víte, o co se jedná, takže tuhle tu feature má teda devítka i desítka. Takže tohleto se omlouvám, to jsem měl zmínit na začátku. Já to neberu jako tak jako za silnou vlastnost, jak se mi to tolik jako nestává, že bych to využil efektivně. Tak jsem o tom úplně zapomněl mluvit, ale je to určitě důležitý point. Takže tak.
Takže já doufám, že se vám tady ta dlouhá recenze snudlí líbila. Pokud jo, tak mi rozhodně napište do komentářů. Napište mi do komentáře, co si myslíte o tomhletom tanku. Budu moc rád, když hodíte palec hore. A pokud jste nový, tak určitě odebírejte, ať vám neuniknou další videa třeba s novejma johama, s desítkovým johem a tak dále. A tak dále. Už brzo plánuju novej týdenní projekt, jistý jakoby soutěžní týdenní projekt, který bude pro vás docela zajímavý a motivující hrát, takže stay tuned a brzo se to dozvíte. Děkuji moc, že jste koukali, nezapomeňte ten palec hore, suba, moc krát děkuji, čeknout popis, joinout Instagram, Discord atd., čeknout TouchGear a good like a všechno. Já jsem Xero, budu se nás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj.